Global Defense Initiative selected. Are you picking this up? Good. I know you need more deep background, but we're up against it. Nod forces have fortified this beachhead at X-16-Y-42. Intelligence is still coming in, so we can't tell you a lot. But we found a chink in their armor. Commander Carter can sneak you and some backup forces on shore right here. You may get some artillery support from his gunboats, but this is mostly grunt work. Your mission is simple. Knock out all fortifications, eliminate all Nod troops, and establish a beachhead by building your base. Good luck. Vás Mulder zpátky u Command & Conquer Tiberian Dawn. Máme tady kampaň za GDI, tentokrát jdeme pěkně od začátku a naše mise je úplně easy. Tuhle pláž prostě musíme vyčistit od nodů, aby jsme tady mohli buildovat nějakou tu armádku, takže si to savneme na začátek a pokračujeme dále. Máme tady support tuhle tu loď, která by měla zničit. Která by měla zničit veškerou tuhle tu jejich obranu, co se týče těch věží. Tak a díky tomuhle bychom měli být docela v cajku teď konc. Můžeme postavit pár minigunnerů, že jo, jen tak jako for fun. My jsme jich měli docela dost. Vida, vida, přijelo nám další vozítko, tím líp. Vyčerpáme veškeré možnosti, které tady máme. S touhle lodí ještě necháme teda... No, koukám, že ji nemůžu ovládat vyloženě. Nevím, jestli sama začne střílet. Jo, sama začne střílet. Jo, teď už to jde. No já si myslím, že tohleto bohatě bude stačit. To je pořádná armáda. Aha, oni jsou tady vyloženě i vozítka, tak to jo. Tak, jděte na průzkum. O, lalalala, ne vás tady je. Takže vás tady všecky rozstřílí na kousky a... No, tohle nebude vůbec těžký. Já to tady projedu s těma buginama, to jsou rychlejší průzkumníci. Tyhle... O, tak evidentně hotovo, OK. To byla rychlovečka. Ventilačního systému nebo co? No, efektivita 20%, totální skore 176. Zařvalo nám něco? Evidentně ne. No a jdeme na další misi. GDI Progress, teďka se tady objeví nodí určitě, samozřejmě jak jinak. A koukám, máme jen jednu jedinou volbu, takže co se dá dělat, Estonsko, populace 1,6, Geographic Area 17,
3,4, teď nevím, co to má být, jako čtverečních kilometrů, to je asi kravina, to je mnohem víc. 17 000 čtverečních kilometrů by to, nebo mil, mlo tečka, to bude asi na míle, to je jedno, každopádně jdeme. Good job with the beachhead, Commander. It's time to bring you up to speed on Nod, so you know what you're dealing with. This is Kane, the self-appointed leader of the Brotherhood of Nod. Ano, Kane, leader Brotherhood. Stand by, I'll link us up. Však víme. Condition critical. Know why Nod had this beach bottled up? They're protecting a big Tiberium refinery that Intelligence somehow missed. We need backup now. Nod troops are pouring out of their base, strangling our foothold. We gotta knock out that refinery, eliminate all Nod forces before we lose our position. I don't know how long we can hold out. Damn. Potřebuji posilu. You heard the man. What are you waiting for? Na co čekáme? No to taky sám nevím. No dobrá, takže co pak to tady máme? Pár vojáčků. Nějaký bookingy. Hop. Reinforcements have arrived. Dobře. Máme tady tři. No tohle nedopadne moc dobře, tohle nedopadne vůbec dobře. No dobře, tak pojďte, já si tady s váma pohraju. A nádhera, už nám přijela hlavní budova. To je cool, hnedka ju tady někde rozložím. A jakmile budeme mít elektrárnu, tak to bude v cajku. Budeme moct stavět konečně nějaký cloudní jednotky. Nebo alespoň nějak rychle. Cloudně rychle. Tohle je utrpení. Takže máme 4000. A jo, postavím ještě jednou ty baraksy, tak to jde trošku, je to trošičku vocejpá. Tak, nastavíme to jako primary a jedem. To je vončo, to je rychlost. Využijeme veškeré dostupné finance, které máme. No já si myslím, že by to by na start mohlo stačit. Tyhle frajery dáme na dvojku a pošleme, já nevím, třeba sem. No já koukám, taky by to chtělo nějakou obranu tady základny, že jo? Takže takovejch nevím. Pár jich tady necháme. No a jdeme na průzkum. No evidentně máme o dost silnější pěchotu, protože, no nevím, to je asi taky tím, že jich máme o dost víc, že jo. Tak, reinforcements have arrived, ok, přijel mi další bugy, to je fajn. V1 už je na tom docela špatně. No nic, lezeme sem dovnitř. A vida, tady máme hnedka rovnou základníčku, tak sem pošleme... O, oh, ksakru, tohle ne, mazej. Nerad bych, aby mi rozžvejkal Harvestor. Tak, krása, co pak tady máme, či nemáme? No, obsadíme jim hlavní bejsku. Tak bychom jim mohli obsadit silo.
A máme z toho úplný kulový. Já nevím, co bychom mohli obsadit. Asi Harvestora. A co se zbytkem? My už můžeme dělat rafinérku, ku podivu. Sice nevím, k čemu by mě byla. Tady frajera sejmem. Tak. Tady s největší pravděpodobností opět budu muset vystřílet jenom cápky. A to je všecko. Nemůžu dělat ani inženýry, takže... Sorry, budu to muset zničit. A tohle silo taky zničím. No vida vida, tady máme Tiberium. A že ho tady není zrovna málo. Jo, s největší pravděpodobností budu muset ještě sejmout... Budu muset sejmout toho Harvestora, no. Nic, uděláme si svou vlastní rafinérku a... To bude znamenat příjem, ne, pro nás. A je to. Opět rychlovka, jdeme dál, žádné zdržování. Efektivita 7%, to je bída. Tak, zapíšem skóre a jdeme na třetí misi. Za GDI to teda docela odsejpá, by the way. To se mi líbí. No jasně, zase jenom jedna volba. Litva. Dobře. I know I promised more deep background on Kane and Nod, but there'll be time for that later. Carter says you hit the ground fighting. Nice job. Now we need that again. Somewhere in this section is a Nod base. It's protected against airstrikes by Nod SAM sites. Knock them out so Colonel Morelli can provide air support. That should make it easier for you to take out the base. I'll be out of the loop for a couple of days doing civvy time at the UN. Don't let me down. Okay, takže zdá se, že Nodi tam mají protileteckou obranu a pokud chcou leteckou podporu, tak to musím zničit. Easy. Granáty. Takže to vypadá, že budu muset dělat granátometčíky. Tak, výbordelně. Hnedka si musíme najít nějaký místečko. Kde bychom mohli rozložit. A už vidím. Tak, tady máme nějakou dobrůdku. No dobře, něco málo tady je. Ups, ale docela dostávám. Nádhera. Tak pojď. Tebe taky sejmem. Doufám, že se mi sem ta rafinérka vejde. Ale myslím, že to bude úplně akorát. Jop, nádhera.
Tak, co pak máme tady nahoře? A výborně, tady máme jednu protiletadlovku. Tady je vesnice, kterou teda já jako GDI neničím, že jo, protože vlastně my jsme přátelé lidí. Tak, teď potřebuji Varaxy, to 100%. Abych mohl dělat vojáky a podobný neřádstva. O, heleme se. Tak tohle hnedka jdeme zničit. Ajajaj, tohle ne. Bazukáři se mi nelíbí. Uděláme ještě jednu rafinérku, to 100%. Já se tady ještě malinko rozhlídnu. Aha, už vím, kterým směrem dám tu druhou. Tady máme hromadu dalšího Tiberia, což je cool. Takže ty půjdeš takhle. Nic, frajera sejmen takhle, úplně easy. Pár bazukářů, fajn, a jedem, grenadíry. Za 100 šedio a nebudem to vůbec šetřit. Uděláme ještě jedny baraxy, jak to máme trošku kloudně. Tak, tady je druhý barax. Nastavíme to jako primary a jedem. Hele, se, tady máme další ten. Parádička. Myslím, že máme jasno. Udělat strašnou hromadu granátometčíků a bude klid. Dobře, víc jich zatím udělat nemůžu, tak je pošleme sem k ostatním. Ajaj, tady mi jde pěkná hromádka opičáků, to se mi nelíbí. A hele, se, tady mají Harvestora. No to víš, že jo, nechte mi ho. Ach, sakru. No mám to tady takový zmatený, teď s nima. Dobře, posílej na mě bubiny. To není moc příjemný. Můžu dělat silo? Můžu, koukám. Což by asi nebylo úplně na škodu. Dělat si takový dvě nebo tři. No nic, chlapci, postarejte se o tuhle protiletadlovou. To by se měli, uděláme komunikační centrum, nevím, hele, power plant 100%. No už konečně tady máme nějakou pořádnou sílu. A teď už můžu uděláme to komunikační centrum, super. No a jdem se postarat o zbytek, kde mám všechny ty vozítka? Už mám jen dvě. O, je to možný. Máme pár granátometříků. Nádhera. Ty to tady aspoň proskoumaj. To nemůžou prostě u toho hlídat. Aha, dobrá. Zdá se, že satelit máme. Tak, už mám konečně i obraz. Tady je něco červeného, tady je nějaká červená tečka. Bych řekl, že tady bude určitě nějaký zase. Jo, tohle bychom mohli zničit. Pokud tím sejmeme Harvestora, tak
Máme víceméně vyhráno v tomhle směru. A k sakru, tohle není dobrý. Myslím, že bych to měl vzít někde jakoby spodem. Tak už chápu, proč potřebuji ten air support. Protože oni tady mají tyhle ty věže, no to není vůbec žádná sranda. A chodit s nima přes to Tiberium se mi taky nechce dvakrát moc, by the way. Nic, jdeme stavět ty granátometříky, že to potřebuju. No nic, zkusíme tu jednu věž průbnout, koukám, ona není moc silná. Ohoho, tak to je paráda. To je naprostá paráda tohle. Koukám, my si poradíme i tak Lens. A tady máme další tu. Akorát si musím dát bacha na ty neřády tady. Ještě tady jdou další čtyři, takže postarejte se o ně. Granáty jedem. Když jim zničím Harvestera, tak na mě nebudou posílat už jednotky, neměli by. No vida vás tady je. Šup, jděte mi pomoct. S takovouhle to tady nedám, protože oni budou furt opravovat. Zrovna jim tam jede Harvestor, no jasně. A už opravujou, už opravujou. Na druhou stranu je to zase vykeší, což je dobře. Bye bye. Airstrike ready. Ovšem já nevím, kam ho mám hodit, aby to bylo jako smysluplný. Podíváme se tady. Dobře. Tak to jsme viděli. Teďka tady frajery trošičku pocucháme. Jo, granátometníci. To byla osina v zadku po každý. Hele, já vemu takový dva a pošlu je semka dovnitř, do té základny. Snad se tam dostanou. Ohohohoho, no dobře, dáme airstrike, třeba já nevím. Sem? Uvidíme, co to udělá. Jo, to je ten koberčák, nádhera. No, chápu. Uvidíme, jak často ho budeme moct použít. No, já si myslím, že tohle bude celkem v pohodě. Zničíme tohle dělo. Sejmeme poslední část odporu tady. Zrušíme jim Harvestera. Tak, teď to vybombíte těma granátama tady. Aha, to je krása, to je krása. Oni stojí jenom 160. To je naprostej luxus. No nic, jdeme sem. No tak. Já potřebuju tady to hlavně zničit. Tak, krása. Zničte Hand of Knot. Ani si nevrzaj, ani si nevrzaj, naprostá nádhera. Teď hlavní bejsku a je to moje. Další posily už jedou, krása. Jak jsme na tom s těma, se zásobama, no ještě bych si mohl udělat nějaká ta síla. Alespoň dvě. A savneme to na... Závím průběh. Morning.
Já si nemyslím, že tady je za úkol něco obsazovat, tady v podstatě jde o toto hlavně zničit všechno tady, že jo. Super. A heleme se, tady máme ještě nějaký dělo. Tak to s Bohem. Tady máme vojáka, snad už bude teda poslední a... Jo? Save asi před koncem. Hotovec. To byl ten airstrike. Nějaký kredity jsme taky získali, parádička, zadáme si tohle a dobře. Ale pro dnešní díl si myslím, že to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Command & Conquer Tiberion Dawn se budu těšit. Čau.